Amen, aleluja. Chvála, sláva Tobě, Pane. Já tě chválím a vyvyšuju tvé svaté jméno, Pane. Ty víš, Pane, kdo zvedl tu ruku, Pane, a je jich dost. Proč? Protože procítili Boží slovo, tvé slovo bylo živé. A tohle je pečeť, Pane. Ale ty sám si nachystal ten čas už na kříži 20 let zpátky. Si nachystal, Pane, dnešní den, aniž by oni to věděli. Dnešní den si pro ně nachystal ten den oslavy, kdy se celé nebe bude radovat a už se raduje. Dnešní den si nachystal ten den to požehnání, Pane. Já tě chválím a vyvyšuju svaté jméno. A učím zázrak ve tvé svaté jménu. Ve jménu Ježíše Krista každým člověkem, který zvedl tu ruku, ať odsud odejde v tom požehnání ve jménu Ježíše Krista, celý proměněný, uzdravený, nový život ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Amen. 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 Haleluja.